Vítám vás u ČAP Insurance Talk, rozhovoru o jistotách a nejistotách. Dnes se budeme bavit o pojistných podvodech. Těch přibývá, ale pojišťovnám a jejich detektivům se je daří odhalovat. Jak? O tom budeme mluvit s manažerem operačních rizik Allianz pojišťovny Robertem Chrenkou. Dobrý den. Dobrý den. Manažer operačních rizik, nemohla bych tomu zjednodušeně říkat šéf detektiv? Já si myslím, že v pohodě, můžete. Co je náplň práce takového detektiva v pojišťovně? Co musí ovládat? Ta náplň je různorodá, nicméně hlavní náplní je pochopitelně šetření pojistných podvodů, respektive podezřelých událostí. Takže to je taková ta primární náplň, kterou se musí zabývat, plus samozřejmě jsou tam ještě další věci, které ještě k tomu přibývají navíc. Jak můžete odhalit, že je tam něco podezřelého? Tak primárně se o tu primární detekci se stará náš fraud management systém. Je to systém, který vlastně má, když budu mluvit za Allianz, tak Allianz už řadu let. Neustále na něm pracujeme, snažíme se ho zdokonalovat, aby vlastně reflektoval ty trendy, které vlastně na tom trhu jsou, protože ten pojistný trh se pochopitelně vyvíjí se i ty podvody, takže je neustále být ve střehu. Je to nějaká vlastnost, kterou musí takový pojišťovací vyšetřovatel mít, být neustále ve střehu, být možná zdravě podezíravý? Já si myslím, že v rámci, když se bavíme teda o vyšetřování a vyšetřovatelích v rámci pojistného trhu, respektive pojišťovnictví, tak primární, co ten vyšetřovatel musí mít, tak musí mít logické a analytické myšlení. Protože když si představíte tu práci toho vyšetřovatele, tak dostane vlastně škodnou událost, podezřelou škodnou událost, kde má řádově i stovky dokumentů. A teď vlastně na tom vyšetřovateli, aby se tím prokousal, a aby vlastně to kompletně zanalyzoval a na základě toho si potom mohl určit vyšetřovací verze, kterýma potom jde dál. Takže já si myslím, že primárně to je hlavně tady tahle vlastnost. Mezi další vlastnosti, co bych mohl říct, je třeba to, že vlastně musí být kreativní, protože musíte najít důkazy, pomocí kterých ten pojistný podvod prokážete. A tady potom hodně o té kreativitě toho vyšetřovatele, aby si našel ty cesty, kterýma potom vlastně jde. A v neposlední řadě bych určitě zmínil odolnost vůči tlaku, jelikož pojišťovnictví obecně má takový trend, vlastně, že zrychluje likvidaci. Pochopitelně je to správně, protože klientovi se může stát například, že zhoří vozidlo, teď je bez vozidla, nemá finanční prostředky na to, aby si to vozidlo koupil nové, takže vlastně čeká na odškodnění a pochopitelně ten tlak vlastně je na toho vyšetřovatele, aby to vyšetřil co nejrychleji a co nejlépe. Pojistný podvod je, předpokládám, nějaká snaha klienta získat od pojišťovny víc, než na co má nárok, nebo co je všechno pojistný podvod? Přesně tak. Já když to trošku otočím na, řekněme, nějaké trendy, tak ten trend v rámci pojistného podvodu je takový, že klient navyšuje škodu. To znamená, stane se vám nějaká škodná událost a vlastně teď vy si ji nahlásíte a do té škodné události začnete tahat věci, které vlastně s tím nemají co dělat. To znamená, můžete například mít poškození vozidla, a je to třeba poškození na přední část a začnete vlastně si vymýšlet, že tam vlastně ještě je zadní část poškozená, boční a podobně. Jednoduše navyšujete škodu, protože potřebujete, když už se to bude opravovat, aby se to opravilo celé. Takže to je jakoby jedna z věcí, s kterou se potýkáme velmi často. Další věci samozřejmě potom jsou nahlášení škodných událostí a uvádění nepravdivých informací, kdy vlastně zamlčíte podstatné informace, které se týkají toho samotného vzniku škodné nebo pojistné události. Jak moc dopodrobna musíte znát jednotlivé pojistné produkty, abyste dokázali říct, jestli to je podvod nebo ne? Ta znalost bych řekl, že je docela zásadní. Každý vyšetřovatel by měl znát všeobecné pojistné podmínky toho produktu. A to z jednoho prostého důvodu, protože ta znalost těch pojistných podmínek mu potom umožní najít motiv. Když se můžu říct nějaký příklad, tak stane se vám nějaká škoda, ať už na nemovitosti nebo na vozidle, a vlastně ta příčina není kryta tou vaší smlouvou. Takže vy teďka nemáte například finanční prostředky na to, abyste to poškození nějakým způsobem odstranila a potřebujete někde ty finanční prostředky získat. Takže začnete vymýšlet, jak to namotat tak, aby ta smlouva to kryla. A právě ta znalost těch pojistných podmínek potom přivede toho detektiva k tomu motivu, protože vlastně zjistí, že příčina té škody je taková, která vlastně není kryta tou smlouvou. Takže ta znalost je opravdu zásadní a je třeba, aby tam ta znalost byla co největší.
Obecně asi nejvíc podvodů každý rok bývá v oblasti autopojištění. Mm-hmm. Čím je to? Je to tam nejjednodušší, nebo je to jednoduše tím, že máme prakticky každý 1, 2, 3, 4 smlouvy na pojištění auta, tudíž je to z největšího balíku smluv? Když já se budu mluvit za Allianz, tak vlastně v našem portfoliu je obrovské množství vlastně vozidel pojištěných. A pochopitelně, když máte velké množství pojistných smluv, máte velké množství pojistných událostí a samozřejmě tam potom máte i prostor pro hledání těch pojistných podvodů. Takže myslím si, že to je hlavně vlastně o tom počtu nebo toho portfolia těch škod. Jaké jsou nejčastější typy podvodů u autopojištění? Já si myslím, vlastně to, co jsem tady zmiňoval před chvilkou, tak přesně platí i přesně tak navýšování škody a potom samozřejmě zamlčení těch reálných skutečností, které vlastně vedou k té škodné události. A je to vždy záměr, nebo je to třeba někdy neznalost? Tohle se velmi špatně rozlišuje. Samozřejmě někdy to může být neznalost. Samozřejmě neznalost neomlouvá. A častokrát v rámci šetření té dané pojistné události se právě dotazujeme toho klienta 1, 2krát opravdu, jak to bylo, abychom měli vlastně jistotu, aby nám prostě řekl pravdu. A samozřejmě někdy se potom stane, že klient říká, že se spletl a podobně, ale ty vyjádření máme kolikrát 2krát, 3krát a pak se tomu velice těžce věří. Jak můžete přijít na to, že něco může být špatně ve chvíli, kdy přijde hlášení pojistné události? Co je taková ta signální kontrolka, která vám zabliká? O toho se právě stará ten field management systém, protože vlastně tenhle systém má, řekněme, 400 různých scénářů, které vlastně kalkuluje na všechny pojistné události. A vždycky vlastně prioritizuje ty škody, které se ty scénáře nejvíce opakují. Takže tam těch věcí, kdy vlastně se to chytne, může být opravdu několik. Není to jenom vždycky jedna věc, ale většinou to je kombinatorika několika věcí. Česká asociace pojišťoven spustila program sdílení informací, který má právě s odhalováním nějakých těch pokusů o podvod pomáhat. Jak to funguje? Funguje to vlastně tak, že vyšetřovatelé mají přístup na databázi vlastně škodných událostí napříč celým pojistným trhem. A poté vlastně, když prověřují některé škodné události, samozřejmě kontrolují tyhle databáze. V případě, kdy zjistí, že například vozidlo, které je pojištěné u nás, má nějakou škodu, tak samozřejmě prověřují napříč celým trhem, případně si žádají vlastně k tomu detailní informace, pokud zjistí, že škoda byla i jinde. Takže tuhle databázi využíváme a je to velmi, bych řekl, velmi dobře, že tady tohle tady je. Takže jednu škodní událost nahlásí klient na více pojišťoven, nebo dva účastníci nahlásí každý něco jiného. To se může stát, anebo prostě má škodnou událost v jedné pojišťovně, pak ukončí pojistku, jde na další pojišťovnu a tam se to uplatní třeba znova. Už to chápu. V předchozích letech docházelo k růstu odhalených podvodů. Loni to bylo za celý trh snad za 1 miliardu 400 milionů korun, což je ohromné číslo. Kolik to bylo za Allianz? Vlastně v loňském roce jsme měli uchráněnou hodnotu 368 milionů a byl to de facto vlastně rekord. Překonali jsme rok 2021. A když nad tím tak přemýšlím, tak si myslím, že na základě průběžných výsledků, co máme, tak tento rok bude opět navýšení oproti tomu roku 2022. Co zatím může být? Je to tím, že jsou lidi v horší ekonomické situaci a hledají, jak se přilepšit, anebo je to tím, že se vám čím dál tím víc daří odhalit ty podvody? Inflace a taková ta sociální situace těch klientů samozřejmě je hodně často zmiňována. Já tam hlavně vidím to, že se například v rámci Allianz hodně zvětšil kmen v autopojištění, takže vlastně, jak už jsem zmínil, máte více pojistek, máte více škod a taky tam vlastně vidím i to, že neustále zlepšujeme ten náš vlastně systém pro detekování. A také vlastně, co bych rád zmínil, je, že neustále se snažíme vyšetřovatele proškolovat a zároveň ještě, co je teda velká přidaná hodnota, co musím říct, tak Allianz tím, že je velká nadnárodní společnost, tak vlastně pravidelně několika do roka máme vlastně schůzky s ostatními vyšetřovateli, respektive vedoucími vyšetřovacích týmů vlastně po celé Evropě a sdělíme si různé trendy, různé informace a tím se snažíme de facto držet v kurzu a vlastně předcházet tomu, co by teoreticky třeba mohlo přijít do České republiky.
Když zůstanu u těch ekonomických důvodů, jak je rozdělení těch pokusů o podvod mezi soukromé osoby, klienty a podnikatele? Přibývá třeba těch v oblasti podnikatelských rizik, když se podíváme na tu ekonomickou situaci, která v posledních měsících není vůbec jednoduchá? Já si myslím, že tohle byl hodně případ v době, kdy jsem tady byl COVID. Tam to bylo znatelné, ale pokud se bavíme o roce 2023, myslím si, že stále více to poukazuje na jednotlivce, než prostě na retailové pojištění. Jaké nejkurioznější případy jste odhalili? Máte nějaké? Tak případů máme hodně. Otázka je, co znamená kuriozní, ale... tak spíš takové, které vám uvíznou v paměti. Tak měli jsme třeba jeden případ v rámci autopojištění, kdy došlo k poškození motoru vozidla a jako důkaz měl být to, že vlastně v oblasti motoru byly žaludy a že bylo to ještě vlastně nahlašeno tak, že ty žaludy tam přineslo vlastně nějaká veverka a že ty žaludy si měly nějak dostat dovnitř do toho motoru a poškodit ho. Takže ono pochopitelně šetření bylo zjištěno, že došlo k zadření motoru z důvodu jeho technického stavu jako takového, ale tím, že ten klient měl pojištěný střet se zvěří a poškození zvířetem, tak se to pokusil namotat na chudáka veverku, která to tam donesla. Schovávají různě ty oříšky, že jo, na zimu. To je pravda. A co je naopak nejčastější? Teď jste zmínil střet se zvěří. Co jsou ty nejčastější pokusy? Právě ten střet se zvěří je teďka docela trendem, protože vlastně lidé, když si pojišťují, u nás klienti, když si u nás pojišťují vozidlo, tak častokrát se jim nechce platit plné havarijní pojištění, které kryje i náraz. Takže potom vlastně, když dojde třeba k nárazu vozidla do nějaké pevné překážky, tak se snaží tady tenhle náraz zamaskovat tím, že to byl třeba střet se zvěří. Protože to je pod povinným ručením? Nebo jak to je to prostě balíček pojištění, kdy vlastně si můžete vybrat střet se zvěří, vandalismus, živel, anebo právě i ten náraz. Takže když nemáte pojištěný náraz, tak častokrát je tendence říkat, buď to bude teda jako vandalismus, že vám to podřel nějaký neznámý pachatel, a nebo to je právě střet se zvěří, přestože to vůbec nekoresponduje s tím, jak by to mělo vypadat po tom nárazu. No, taková semka příliš nemá tělo jako sloup, to se asi pozná. Přesně tak. Když bychom se bavili nejen o autech, nejen o vozidlech, jaké bývají podvody v oblasti majetkového pojištění nebo třeba i životního? Dovedu si představit, že takovéto pojištění na blbost se asi bude... Odpovědnostní, ano. Odpovědnostní, to je věc jedna, ale třeba když jste zmínila ten život, tak ten život, samozřejmě máme tam taky zajímavé kauzy a v rámci životního pojištění tam samozřejmě dochází k tomu, že nám vlastně klienti častokrát zamlčí jejich vlastně zdravotní stav nebo zamlčí vlastně, kdy došlo k tomu úrazu. A my jsme teďka vlastně zajímavý případ, kdy šetřením v životním pojištění jsme odhalili organizovanou skupinu, kdy tahle skupina vlastně začala v životním pojištění a pokračovala dál potom ještě v majetkovém pojištění a v autopojištění. Takže i v tom životu jsou zajímavé kauzy. Už jsme tam dokonce měli i sfalšované zprávy od nemocnic a podobně. Takže i tam se podvádí a nicméně musím říct, že náš fraud management systém tohle detekoval, což samozřejmě jsme rádi a byly to velice zajímavé případy. Čiže tam pak už jde i o nějakou organizovanou skupinu a spolupráci. Přesně tak, je to více než jeden subjekt. V tom životním pojištění asi. A jak je to u majetkového? O co se snaží klienti v téhle oblasti? U majetkového pojištění, tam krom klasického navyšování škody, jsme tam řešili taky v minulosti případy, kdy jsme měli sérii škod, které byly spojené tím, vlastně, že to byly vodovodní škody, mělo dojít k pasknutí nějaké trubičky, hadičky, vytopení bytu. A tam vlastně bylo potom nakonec odhaleno, že to byly všechno fiktivní škody. Fotografie byly použity úplně z jiných zdrojů a
tohle byl taky docela zajímavý případ. Čili tam pak spoléhají na to, že nikdo nepřijde na místo se podívat, zvlášť v dnešní době, kdy se vše řeší na dálku přes fotografie, tak. Roste využívání tady těch? Tohle bohužel roste, což samozřejmě přispívá k tomu komfortu toho klienta, což na jednu stranu to je dobře, a na druhou stranu v rámci vyšetřování tohle je trošku taková překážka, kterou musíme překonat. Pomáhá vám například umělá inteligence v odhalování, nebo bude pomáhat? Téma umělá inteligence je určitě věc, která vlastně se bude v budoucnu hodně objevovat. Já bych to možná rozdělil jako umělá inteligence jako taková a potom generativní. Umělá inteligence teďka vlastně už je často používaná u nejen pojišťoven, ale i jiných subjektů. Pomáhá zrychlovat procesy, pomáhá vlastně zlepšovat ty procesy a pak je to ta generativní umělá inteligence, u které právě cítíme, že to je hrozba do budoucna. Já třeba můžu za sebe říct, že nedávno jsem byl na konferenci, která právě se týkala pojistného podvodu a jedno z témat tam byla generativní umělá inteligence. A samozřejmě nemůžu teďka zacházet úplně do detailů. Jenom abych si, jakože ona vytvoří fiktivní pojistnou událost a veškeré důkazy k ní? Je to něco v tomhle stylu, kdy je to generativní, že jo? Takže lze vytvořit spoustu podkladů pro likvidaci právě přes tuhle umělou inteligenci. Naštěstí v rámci toho tématu v té konferenci byly jak ukázky té tvořivosti, tak také vlastně ukázky nástrojů, které dokážou tohle detekovat, že ta umělá inteligence byla použita. Ale myslím si, že to je stále čerstvé téma, které teprve je to otázka o budoucnosti, protože zatím to je opravdu používané spíš v rámci různých procesů, to je taková ta klasická umělá inteligence, a potom vlastně v rámci i různých prostě klientů, kteří spíš to používají pro své osobní potřeby a ne pro potřeby v rámci škodných událostí, ale je to hudba budoucnosti. Prostě výzvy přicházejí pořád další. Když podvod odhalíte, co následuje? Následuje samozřejmě zamítnutí škodné události. Jestli třeba ta otázka trošku je mířena, co je ještě dál, tak... Jak často předáváte policii, jak často soudu, protože je to trestný čin? Tak já musím říct, že když budu mluvit samozřejmě za Allianz, tak naším cílem není kriminalizování klientů, naším cílem je chránit finanční prostředky Allianz pojišťovny. Takže pokud dojde vlastně k zamítnutí škodné události z důvodu nějakého podvodného jednání, na policii to vlastně nepředáváme pokaždé. Samozřejmě pokud se jedná o organizovanou skupinu, tak tam už to vlastně předáváme automaticky. A nemám teďka po ruce, nemám bohužel čísla, bych vám řekl, v jakém procentu tohle děláme. Ale jak říkám, není to cílem kriminalizovat. Rozhodně tohle není cílem vyšetřování. Přiznají se většinou lidé, když je konfrontujete s tím, tak to ale nebylo? Nám vychází, že to je tak. Často se přiznají nepřímo, protože když správně vlastně takticky vede to vyšetřování a máte správné dotazy, tak často se stane, že ten klient najednou požádá o storno pojistné události. Takže jakoby nebylo to jako přiznání samozřejmě, ale když člověk po nás chce nějaké peníze, pak najednou to odvolá na základě nějakých, řeknu, dobře mířených dotazů, tak to třeba můžeme považovat lehce jako za přiznání. Zkoušíte i sebe navzájem v práci v rámci tréninku nějaké fingované případy? Já si myslíte jako nějaké mystery shopy. Tohle nemáme, ale je to určitě zajímavá myšlenka, kterou bychom možná mohli do budoucna využít. Jak to vlastně funguje? Vy se věnujete jenom tomu odhalování, nebo třeba i nastavování systémů, změnám pravidel a možná i produktů právě tak, aby bylo méně možné podvést? Samozřejmě tím cílem není jenom vyšetřovat, ale fungovat jakoby i preventivně. Takže v rámci vlastně Allianz spolupracujeme s underwritingem, vlastně s likvidací a s dalšími odděleními, abychom se snažili třeba už na vstupu mít nastavené nějaké detekční procesy. Já děkuji za povídání, to byl Robert Chrenka, vrchní detektiv Allianz pojišťovny. Díky. Taky děkuji. A vy si můžete poslechnout další z dílů Chubb Insurance Talk na YouTube kanálu České asociace pojišťoven nebo ve své oblíbené podcastové aplikaci. Hezký den.